Hazardní hry mohou být vysoce návykové a riskantní. Prosím, hrajte zodpovědně. Nazdárek ty můj milej báhno, bláto žlutá, tím dalšího videa, dneska na CSGO, lek 5000 coinů, jsem tu s Denisem Bráchou. Čau. A než začnu tohle video, tak vás vítám u 100. dílu CSGO Luck. Je to už 100 epizod z téhle stránky, co jsme natočili. A co na tom je nejvíc crazy, je to, že pro vás mám giveaway. Tahle giveaway bude pro 4 lidi a je to giveaway o 100 coinů. To znamená, že každý z těch 4 lidí vyhraje 100 coinů, to znamená, že to je giveaway o 400 coinů v podstatě. Akorát se mezi 4 lidi rozdělí rovným dílem po 100. Jediný, jaký podmínky jsou, tak je být zaregistrovaný na CSGO Luck přes můj promokód. Druhý je mít odběr na mém YouTube kanále, like na tomhle videu a napsat komentář pod tohle video, aby jsem tě mohl z tohohle videa vybrat. To je všechno, 4 z vás vyhrajou 100 coinů, těch 100 coinů můžete si s nima točit, nebo je můžete klidně rovnou vybrat, mám to domluvený, takže všechno bude perfektní. Co si o tomhle myslíš? OK, tak jo, jdeme točit. Takže, chceš dát betly nebo wheel? Jaký wheel? Ruletku. No ruletku, že jo. Dáme ruletku. Tady je odgry, vole. Tady byla vždycky, ale teď je předělaná, je docela pěkná. Tak ujde tak to. Tak jo, tak co chceš, kolik a na co? Takže já bych dal 200 na černou. 200 černá? Nic no. Víc? Jenom 200 černá. No. Zelená. Ne, to bude 200 černá, vole. To je zbytečný. Musíš mluvit nahlas trošku, Denisku. To je úplně zbytečné. No prdele. To tam jakoby nebylo, no. No, tak co dál? Tak já to vidím na 200 na černou. 400? No, slyšel jsem 800, no. A... No, jo. Jsem rád, že se to na tu zelenou dalo. Já jsem na tu zelenou kliknul. Crazy. No, mám 800 zase na to, že jo. No, tak nebo no. Jestli to nevyjde, tak jsme v píči. To já to vygamblím, vole, já už jsem tady střežitej gambler, chodím každý den do Admiral Casina na chlebíčky. Chlast. Jo. Každý den se sundám a projevu tam 5 klíště. To víc nemám většinou. Teď podepisem slumy my, vole. Takže, myslíš, že to budou černý? Snad ne. Teda snad jo. No, nejsou. Prostě zakřik jak čudák, že tak jo. Litr na černou. Nech toho, jako no, fakt mám to udělat. Jasně, vole. Litr na černou. No jasně. Nic jiného nedáme prostě. Takhle okay. To zůstane. Mluv nahlas trošku. Že to takto zůstane. Díky. Pojď, jsme zpátky na tom, co jsme začali. Tak. Tak, battle. Jaký? Blaze. Co jsi to právě řekl? Vanilla Ice 4x. Ty se super zbláznil, ne? Jako, můžu se sám vydědit z rodiny? Jo. No a jak dlouho to trvá ten proces? Pár dní. No tak to je v píči, tak to je ohovně, ale zase radši v Robloxu? Jo, ve Fortniteu. No build? Zero build! Jinak... Musím říct, že máš hezkou mikinu. Jo, dík, ty taky, kámo. Děkuju. Chtěl jsem něco říct, ale rozmyslel jsem si to. Zatím prohráváme. Vyhrajem všechno, no vidíš. Bingo, bingo, biš, bash, boss. Otočím, jak jsi to dokázal. Kámo, pohybuji. Tady jsi to. Vládám točky. Tak jo, no, co hey. Teď? To bych dal prostě 2 kejsky za litr. Nech to, Denisy. Dáme něco normálního. Tak piu piu dvakrát, I cream you cream dvakrát. A Patriota 3x. Vlevo. Chceš dement? Jo, nejsem. Tak. A je 1v1v1. Crazy. Type crazy shit. Crazy hamburger. Ne. Hele, dám si kolču zero. Přestaň. Jenom ta Sigma. Ty pičo, to je půl ty vole, no nazdárek páry, chuligáni. Je to crazy moc. Je to crazy. Juhu! Ten zápasíme s tím dole už jenom. I cream you cream. What?
What? Na nocu s kibidy. No já potřebuji na ruletu, kámo. Okej. No. A litr na červenou. Nebudu dávat tolik, Denisy, prostě uklidni se. Já víš, já totiž točím točky. Manipuluju děti. Už dobrý. Stop! No, tak tohle byl docela rage bait. Tohle byl jako docela balkánský hněv. Ti co ví. Balkánský hněv. No, zkusím zelenou a bait jenom. Nebo zkusím do toho ještě prolomit červenou? Jo. Nevím, jestli to neví, jak jsme úplně dur. Nejsme dur. Tak to tě nerozum. Ne, bet bl. Dick, no a nech to be, a odejdi. Ne, přestaň, nedávej. Ale to je základ. Ticový balkánský úsměv. Balkánský hněv. Mezopotánský úsměv. Hele. Dvojka doma. Ne, jdem na tavrsky. Nesnáším teď tavrsky. Teď nech pracovat šéfy se. Ne. Ale hard, dej. Netrefíš ani jednu. A nech pracovat šéfy se. Ne, dám dvě. Netrefíš ani jednu. Dám dvě. Ani jednu. Poslední pokus. Cashoutni to. Cashoutni to. Chce si dát vlevo. Neriskuj, tady. Zaplatíš. Tady. Tak jo. Takhle. Jo, schody. No tak. Teď budou. No vypadni odsud, a tady to je blbý. Nenesit, kam to lezeš. Tady jsem hrozně dlouho nebyl. Game over, no. Nebylo nic. Nedávej tam jeden, prosím. Takzvaný peníz pryč. Cash out. Až to hitne dvojku. No ale to nehitne dvojku. Ještě jednu klikneš tím pravý. Proč by to nehytlo dvojku? No, to je pod CDR až na trojku, lečo. Bingo, bingo, běž, běž, bož. Se bonus pod 1800 Nech to bejt. Milion. Můžeš to nevybral až teď. Tady, proč řekl tohle. Jasně, tohle je dobrý, no. No, tak běž jinam, ale tohle mě nebaví. Hle, a kdyby tu měš, ty to nemůžeš ovládat. Já co? Ovládám točky, takže co mě teď? Nebejt. 1v1. No. A od každý jednu. Ale bude to jenom Danger Zone, Piu Piu, Doppeltal, Chameleon a Tiger. Takhle hotovo. Ne. Oh. Ne, bude to 1v1. Když to nevyjde, tak máme 107 coinů. Prosím tě, ovládám točky, všechno dokážu. Jinak, borci, nezapomeňte napsat ten komentář, abyste se zapojili do té giveaway. Je to důležitý, bez toho se nezapojíte. Myslete na to, kluci. Crazy! Není to crazy. Máme? Ale jako je to crazy, ale ne crazy crazy. Amfibiosy? Balkánský úsměv. Odoplerován. Co mi zbývá? Můžeš být sticha do prdele. Borci, to je všechno pro dnešní video. Díky, že jste tady byli. Já neděkuju bráchovi, že tady byl. Mějte se krásně. Au. A nezapomeňte se zapojit do ty giveaway. Takže pište ty komentáře, CSGO, like, všechny píčovinky. A mějte se krásně, těším se. A v příštím videu, tahle giveaway bude trvat týden. Takže pokud se na to koukáš, vyšlo to před týdnem, ještě máš šanci. A pak se vyhlásí výherce. Takže ahoj. Brichta bombik.cz, objednejte si můj se slovým kódem Brichta28. Děvky. Vypni to.